Zdravíčko, vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Super Meat Boy. Takže tohle je 10. level 2. kapitoly. A jak vidíte, tak tamhle mám jakýsi klíč. Já nevím, jestli to je myslím nová technika. Zatím se tady ještě neobjevilo. Že potřebuju klíč na to, abych otevřel tady tu bránu pode mnou. Tak a teď se prostě... Tady jsou zase ty větráky. S těmi jsme se seznámili. Že potřebuji nějak vypočítat správně, abych jako se nechal vyhodit a nenechal se přitom jako rozsekat tím větrákem a tak. No, takže prostě zase jenom je potřeba se držet ve středu toho proudu vzduchu. No a jo. Jo, a teď jako potřeba nějak vymyslet, jak se dostat zpátky na tu prostřední, no tady tohle, no. Je to trošku jako... No prostě když je člověk už dole, tak... Jako u spodní části toho proudu vzduchu, tak už to jde. Už prostě stačí jenom jakoby uhnout. A vyletět zpátky z toho. No a to je vlastně... Tím pádem... Je to vyřešený, ta brána se otevřela. Když jsem sebral ten klíč, takže... Bandage Girl... je osvobozená a já teda samozřejmě, že ji nemůžu sebrat, ale... A tím pádem je to dokončený, takže... Zase jsme se seznámili s nějakou novou technikou a... Uvidíme teda, jak to bude... jak bude využita v příštím díle. Nebo v příštích dílech, takže... Tohle byl level 10 a uvidíme se u 11. levelu. Takže zatím čau.